Je podle vás prostituce práce jako každá jiná? Určitě. Samozřejmě je to trošičku na okraji toho morálního spektra, ale jako je to práce jako každá jiná. Víte, když se rozhodnete obrábit kovy, tak prostě obrábíte kovy. Asi vám se taky úplně nechce do práce, ale je to normální práce. Tam se na to, jestli prostituce zkrátka není úplně skutečně tou nejzazší možností obživy, kam se uchylují ti nejzoufalejší lidé, jako k poslední štaci. To záleží na úhlu pohledu. Já mám spíš praxi tu nebo zkušenosti ty, že se v tom oboru pohybují i děvčata, která se tím baví, který jejich stávající partner vyhovuje, ale nestačí. Takže schodit do těch podniků nějakým způsobem, dorealizovat. No a když přinesu domů nějakou pěknou bankovku, tak je to jenom bonus. Kolik takto šťastných v vozovkách pracovnic máte? U nás v podniku je takový 60-70%. A jinde? Myslím v celém... V celém biznesu. Nechtěla jsem říct oboru. To bude tak 50 na 50 typuju. Ono to děvče, kdyby to vysloveně dělalo proti se vůli nebo proti... Někdy třeba musí. Prostě jiná možnost. Já si myslím, že nemusí. To je potom ta interpretace, jak to kdo říká. Ale já si myslím, že nemusí. Kolik je naopak těch problematických drogově závislých na automatech, zadlužených? To je obrovský problém, to je 80-90% lidí pohybujících se v tomto biznesu. Tak ty asi nebudou šťastné, on tam úplně potom neodpovídají ta čísla, pokud je 80-90% vlastně no, takto. Ale to neznamená, že ta práce nebaví. Tam už je potom o tom, jak s těmi prostředky zachází. Jo? Ale to ještě neznamená, že ho ta práce nebaví, nebo že se do té práce by šel nerad. Jak moc třeba jste se s těmi ženami o tom bavil? Pokud je žena prostě drogově závislá, asi obecně není úplně šťastná. Myslíte si, že je šťastná jako u toho, když vykonává tuhle práci? Já se o tom moc nebavím. Kdybych se věnoval individuálním problematikám jednotlivých zaměstnanců, zaměstnankyň, tak to bych nedělal nic jiného, to nejde. Jaké ženy tam máte? Sympatické, pracovité, taky někdy problematické. To jak kus od kusu. Jak problematické, nebo v čem ty ženy problematické jsou? Jsou třeba u vás právě ženy, které mají problémy s drogovými závislostmi nebo se závislostmi na automatech? Říkám 8, 9 z 10, i ty závislosti mají, oni samozřejmě se tím nepochlubějí, ale to už poznáte na pleti, na tom, jak se chová, jak komunikuje, nebo třeba nepřijde do práce, má nějaký směny, nepřijde, protože se někde zasekla. A takhle vypadá šťastná žena, kterou baví její práce, podle vás? To jestli je šťastná, netvrdím, že je šťastná. Ale ta práce jí podle vás ale baví. Ale ta práce jí... Vysloveně ne, že by jí bavila, že by z toho byla úplně nadšená, ale nevadí. Chtějí sexuální pracovníci legalizaci? Já si myslím, že asi ne, protože v tomto biznisu se pohybují lidi, kteří vedou takzvaně zahálčivý způsob života. A jakákoliv legalizace je spojená s jakoukoliv administrativou. A už ta administrativa je rozhodně z konceptu natolik, že by museli někam jít, někam se přihlásit, něco zařídit, někde něco vyplnit, přemýšlet o tom. Je to neřešitelný. To, že nemají žádnou pracovně právní ochranu, jim nevadí, to neřeší. A tak oni ji můžou mít, kdyby chtěli. Můžou se normálně přihlásit na hlavní pracovní poměr a chodit do práce 5 dnů v týdnu, jako každý jiný, ale to oni právě nechtějí. Myslíte mimo sex business, protože prostituce v Česku není zakázaná, ale není legální. Ty dobře, lidé se pohybují v šedé zóně. Ona může být zaměstnána jako tanečnice třeba, nebo jako, já nevím, společnice, to jako v ta pracovní náplň se dá napasovat. To není problém. Problém je ten, že oni nebudou pracovat 8 hodin denně 5 dnů v týdnu. A podle vás měla by být prostituce legalizována? No tak prostituce není nelegální. Ale není ani legální, je to ta šedá zóna, o níž mluvíme. Takže jestli by měla být regulována, řekněme, měla by dostat nějaká pravidla, měla by být regulována, měla by z ní vyplývat určitá pracovně právní ochrana, měla by být daněna tímhle způsobem? Tak daněna rozhodně, ale
na to nepotřebuje být legalizována. Dneska přeci podle stávajících předpisů, zákonů, každý příjem je zdanitelný. A to, jestli správce daně zvládá nebo nezvládá, nějakým způsobem se s tím popasat, to není boj ty prostitutky, že jo? A vyvedena z té šedé zóny podle vás by prostituce být měla nebo neměla? Dneska, jak říkáme, není ani legální, ani nelegální, je mezi. Tak jestli by měla by být legalizována? To znamená jinými slovy, jestli to udělat tak, aby se prostitutky daly jejich práce spoplatnit transparentně. Ano, řekněme. A aby z toho také vyplývaly třeba určité momenty pracovně právní ochrany, jestli by třeba sexuální pracovníci měli být registrováni a podobně. Jestli byste ji vyvedl z té šedé zóny. To by zásadně neměl být problém. Akorát, že ta děvčata se nebudou chtít nikde organizovat, nikde legalizovat, nikde evidovat, protože to už a na to ještě nabalí strašné množství demitou jejich závazků, exekucí, všech možných neaktivit takzvaně. To znamená, že oni nebudou tu práci dělat. Oni tu práci asi dělat budou, ale otázka, jestli by ji přiznávali. Podle vás by vůbec... Nebudou dělat pod legálním vedením. Takže i kdyby byla legalizována, podle vás by to stát nemohlo ukontrolovat tak, aby tam zkrátka třeba nebyly daňové úniky a podobně? Daňový únik, když člověk chce, tak se udělají prakticky skoro všude. Já vám řekl takový příběh, jsem se bavil s jednou prostitutkou a ta mi říkala, jo, oni mě chtěli legalizovat, tak jsem první, která půjde, přihlásí se jako plátce DPH, dám tam všechno do nákladů a to bych to byl čert, abych ten stát o 40-50 tisíc měsíčně nepodojila na nadměrných odpočtech. Tak to není tak jednoduché, ono to úplně nejde, jsou to jenom řeči. Ne, je. Máte s ním nějaké zkušenosti? No, ta prostitutka dá všechno do nákladů. Tak co tam může dát, aby to udělalo 40 až 50 tisíc navíc, které by získalo od státu? To není úplně jedno, možné. Ale ostrá tuška. A teď si ještě vemte, že a ještě druhým dechem řekne, a teď vidím toho správce daně, jak mi tam dá kasu. Jak mi bude dokazovat, kolik jsem kde vydělal. Takže podle vás, i kdyby to legalizováno bylo, tak to zkrátka není realizovatelné z hlediska v té postižitelnosti. Stát by měl krátké ruce na to, prostě by to nešlo. Jako dalo by se to, ale poměr výkon cena by zdaleka nekoreloval s tím vynaloženým úsilím. Jo? Podle Pirátů by legalizace a regulace sex businessu mohla státu přinést až 1 000 000 000 Kč ročně. Znáte některé sexuální pracovníky, kteří odvádějí daně? Já vím jenom o provozovatelech klubů, kteří fungují v nějakým si daňovým režimu, ale poskytovatelky služeb třeba na privátech nebo ulice, to jsme v science fiction.